je jasné selhání ministra financí. Ano, já se k tomu vyjádřím. Já mám čistý stůl. Kde se vzal jeho majetek? Ten úspěšný ministr financí. Přibá vážný konflikt zájmu. Já mám čistý stůl. Nemožné a neudržitelné. Kdyby se teďka zastřelil a všichni mají radost, včetně vás. Naschanou. Andrej Babiš má na kroku několik vážných podezření. Tak tomu nerozumím. Andrej Babiš už se několik dnů na tu roli mučedníka velmi intenzivně připravuje. To je fakt velké překvapení, já tomu jako nerozumím. Je pro mne jako předsedu vlády hlubokým zklamáním. Nepokládám za možné, abychom se tvářili, že se nic neděje. Jsme. Vůbec nechápu, co se stalo. Já jsem to odmítl tolerovat. Vůbec nechápu, co se stalo. Já jsem to odmítl tolerovat. Vůbec nechápu, co se stalo. Já jsem to odmítl tolerovat. Kdyby se teďka zastřelil a všichni mají radost, včetně vás.